Irák byl poražen. Spojené státy zvítězily. Ale na jak dlouho? Lidé po celém světě, stejně jako v Americe, požadovali odpovědi a stavili se proti válce. A teď i proti okupaci, která vypadala jako zbytečná a především neodůvodněná. Široká veřejnost si tehdy poprvé uvědomila, do jaké míry byly zprávy o existenci zbraní hromadného ničení vymyšlené. Prezident Bush chtěl uhasit spory a do Iráku vyslal bývalého inspektora Davida Kaye. Vedl tým, který měl najít diktátorovi ukryté zbraně. Neměl na vybranou. Do války šel kvůli zbraním hromadného ničení, takže to nejmenší, co mohl udělat, bylo ukázat ty zbraně. Plány Bushovy administrativy však brzy ohrozil skandál. Pravdu odhalil tento muž. Joe Wilson věděl, že v Iráku nikdy žádné jaderné zbraně nebyly. 6. července napsal v těchto novinách. Saddam Hussein žádný uran v Nigeru nekoupil. Důkazy byly sfalšované. Prezident lhal. Ten článek jsem napsal v podstatě proto, že administrativa se odmítala přiznat k tomu, že prezident Spojených států oklamal kongres a americkou veřejnost. Saddam Hussein nedávno získal velké množství uranu v Africe. Chtěl jsem, aby se o to novináři zajímali. Předložil jsem jim všechno. A pak už bylo na nich, jestli budou pokračovat a prověřit to. Ale ti se začali zajímat o mou ženu. Aby se jestřáby vyhnuli dalším únikům informací a odradili každého, kdo by chtěl říct pravdu, zaútočili. Deníku Washington Post poskytli identitu Wilsonovy manželky. Valerie Plejmová byla tajná agentka CIA. Ten vzkaz byl naprosto jasný. Takže, aby se mu pomstili, zničili jeho ženě kariéru a ohrozili ji. Všechno, co do té doby udělala, bylo zničené. Naprosto zničené. Nic tím už ale nezachránili. Klika lhářů byla odhalena. Poslední úder jí zasadil bývalý inspektor David Kaye. Ten, kdo měl dodat důkazy o tom, jak byl Irák nebezpečný 23. ledna 2004, rezignoval. Připustil, že se s těmi zbraněmi hromadného ničení mýlili. Žádné nebyly. Byla to neoprávněná, nezákonná a zbytečná válka. Jediným skutečným vítězstvím se pro jestřáby stalo zadržení Saddáma Husajna v okolí Bagdádu 13. prosince 2003. A o 3 roky později jeho poprava. Tak skončil jeden z nejbrutálnějších diktátorů na světě. A to ostatní? Lži se ukázaly jako naprosté fiasko. A také nesmírně ničivé. Protože Irák se propadl do absolutního zmatku. Do roku 2011, kdy skončila okupace, přišly o život tisíce civilistů. V počátečních bojích války padlo více než 4 000 amerických vojáků. A také při teroristických útocích, když se Irák stal baštou Islámského státu. Otevřela se tím brána do pekla. Kdyby nebyl svržen Saddam Hussein a nezačala válka proti Iráku, Islámský stát by nevznikl. Tato lež na dlouhou dobu destabilizovala celý svět. Lháři však nebyli nijak potrestáni. Právě naopak, mnozí byli znovu jmenováni do funkcí a povýšení. George Bush se v roce 2004 s pouhými 51% hlasů stal znovu prezidentem. Dick Cheney pokračoval jako jeho viceprezident. Colin Powell jako jediný přijal důsledky lží
rezignoval na svou funkci a nahradila ho Condoleezza Riceová. Paul Wolfowitz, mozek továrny na lži, se stal prezidentem Světové banky. A George Bush mohl zcela beztrestně zahájit nové funkční období.